Zdravím všechny, co sledujete můj kanál Grillujeme, Udíme, Vaříme. Vítám vás u dalšího videa. Jak už jste mohli vidět v úvodu, dnes budu dělat pikantní vepřové závitky a k tomu hranolky v grilovacím koši. Těma zrovna začnu, protože ty se budou dělat nejdýl. V misce už mám nakrájený a pořádně osušený brambory. Teď k ním přidám trochu oleje. Zamíchám. A dám do spodního dílu grilovacího koše. Olej, co mě zbyl v misce, tam lejt nebudu. Ten by mě stejně vytek ven nebo do grilu. Přiklopím vrchní díl. Zajistím proti otevření. Nasunu jehlu rožně. A jdu s tím do grilu. Jehlu dám do motorku, koš vyrovnám, aby byl uprostřed a utáhnu šrouby, aby se neprotáčel. Motorek zapnu, zapálím boční hořáky na nejnižší výkon Grill zavřu a jdu si připravit maso. Závitky budu dělat z vepřové pečeně, kterou už jsem si nakrájel na 1,5 cm silný plátky. Dva si dám na prkínko. Zakryju je potravinářskou fólií. A z obou stran rozklepu. Teď je osolím. Opepřím. Do mlýnku jsem si nasypal čtyřbarevný pepř. Ten je chuťově hodně výrazný, tak se to sem bude hodit. Dám trochu chili omáčky. Množství a jakou použijete, nechám na vás. Každý si dejte tu, co máte rádi. Rozetřuji tak, aby byla všude. A na každý kousek masa dám jeden plátek anglické slaniny. Koukám, že se tam v pohodě vejdou dva, tak dám dva. Tuk, co z ní bude při grilování kapat, dá masu výbornou chuť. Teď udělám závitek. Sešiju ho párátkem, aby držel pohromadě. A první dva mám hotový. Stejným způsobem si udělám i ty ostatní. Závitky osolím
Posypu trochou pepře. A takhle mám připravený i maso. Co je super na tomhle zimním venkovním vaření, že s tím teď nemusím letět do lednice, protože teplota je okolo nuly, a tak nemám strach, že se mě to zkazí jako v létě. Podívám se, jak na tom jsou hranolky. Vypadají dobře, ale počítám, že tak minimálně ještě hodinu budou potřebovat. Nebudu na nic čekat a je potřeba si připravit druhý grill. Na rož dám dva podpalovače, zapálím je a na ně položím startovací komín s briketama. Po 20 minutách jdou z briket krásně plameny. Přesypu je do grilu. Zase si potřebuji vytvořit přímou a nepřímou zónu. Porovnám je tak, aby byly všude ve stejné vrstvě. Dám rošt. Přiklopím víko. A komínek úplně uzavřu. V přímé zóně potřebuji trochu snížit žár, protože tam budu začínat grilovat. Teplota se stabilizovala. Očistím si rošt. Pořádně ho namažu olejem, aby se maso k němu nelepilo. A do přímé zóny dám závitky. Potřebuju, aby se z prutka zatáhly ze všech stran. Každou chvíli je o kousek pootočím. Jsou krásně zatažený ze všech stran. Přendám je do nepřímé zóny, kde je nechám dodělat. Komínek skoro zavřu. Chci, aby v grilu byla teplota okolo 140 stupňů. Podívám se, jak na tom jsou hranolky. Už začínají mít pěknou barvu, ale ještě chvíli potřebujou. Tak to zase zavřu. V grilech to krásně jede a doufám, že to vyjde, aby bylo obojí na stejno hotový. Je to tam půl hodiny a tak se jdu podívat, jak to vypadá. Změřím si vnitřní teplotu. Ještě to stoupá, dokonce 68, tak to zavřu a jdu si vyndat hranolky, ty už snad taky budou. Na víku si nahřívám pekáček, aby mě to v něm vydrželo co nejdýl teplý. Tak se podívám, jak to vypadá. Paráda. Vypnu motor, zhasnu hořáky, povolím zajišťovací šrouby vytáhnu jehlu sundám vrchní díl hrany přesypu do pekáčku
Nezapomenu je osolit. A jdu pro maso. Dám ho taky do pekáčku. A takhle vypadá náš oběd. Já to teď odnesu domů, ať to nestihne vystydnout. A tady už je jedna porce, kde jsou závitky vidět v řezu. Dám si to zatím takhle na komínek, ať mě na to jde aspoň ze spodu teplo. Můžete si k tomu dát tatarku, nebo si udělat nějaký dobrý dip, to už nechám na vás. Já jsem půlku závitku ochutnal, když jsem to servíroval, a maso je krásně šťavnatý, takže si to dám tak, jak to mám na talíři. A to už je z dnešního videa všechno. Děkuji vám za sledování. Napište mě do komentářů, jestli jste tento recept vyzkoušeli a jak vám chutnal. Mějte se hezky a ahoj.